Sportovat je možné v každém věku. Moto, kterým se rozhodně řídí v Praze 11. Na zahradě komunitního centra Mezi domy se totiž konal už 15. ročník oblíbených sportovních her. Ty jsou pořádány pro seniory a handicapované občany jižního města. Start! No a to byl velmi rychlý start. První zatáčka, druhá zatáčka, třetí. A už jenom cílová rovinka, no to je rychlost. 12. Máme tady mnoho disciplín, od fyzických, jako jsou hod na koš, driblování, střílení na branku florbalovou holí, trefování terče, šipky. Máme tady třeba loupání slupky na délku. Líbí se nám to tady, proto jsme sem přišli, jsme tady prvně, jezdíme na výlety a tak jsme se sem přišli podívat. Šipky, to je naše. Jsem to taky poprvé. A líbí se mi to. My už to tady máme asi po 20., takže už to máme okoukaný všechno. Já jsem teď v napětí, protože jsem na řadě. Jihoměstská sociální s akcemi pro seniory rozhodně nešetří, a tak ani letos nebudou nejstarší obyvatelé okrajové městské části zahálet. Přes celý rok máme akce, máme turistické výlety pravidelně, máme výlety pro cyklisty. Překvapivě seniori cyklisti jezdí až 70-kilometrové trasy, takže je poměrně dost. Podporujeme při plavání a jezdíme s nimi na výlety. Máme už teď za sebou 4 výlety a na podzim budou další 4. Je velmi důležité, aby si lidé mohli vybírat z pestré nabídky, která je přizpůsobena jejich třeba zdravotnímu stavu nebo tomu, jestli dokážou jezdit ještě na kole, nebo jestli preferují pěší výlety, nebo jestli radši jedou někam autobusem. Městská část podporuje i plavání seniorů, takže my jsme hlavně velmi rádi, že máme starším lidem žijícím na jižním městě co nabídnout. Na sportovním dni pak byl připraven také doprovodný program a nechybělo ani občerstvení. Vítán byl každý, kdo přišel sportovat, fandit anebo se jen pobavit s přáteli. Kristýna Svobodová, Televize Praha.